Já bych fakt si dal tu ptáči perspektivu teď. Akože poďme do toho. Dobre? Takže tému máme veľmi príjemnú a sme na koupališti, taký bežný deň, ale zrazu sa niečo zvrtne, niečo sa stane. Tak sa na to poďme podívať v ptáčí perspektívy. Dobrý den, mladí muži. Jsem zaměstnanec plovárny. I musím tak jako každý týden provést hygienickou kontrolu bazénu. Vždyť já vás znám, pane kabáte, prosím. Děkuji. Já jako každý den hlídám, jestli se někdo netopí. Vy jste tak hodný člověk, smím vás obejmout. Prosím, já vás také rád vidím. Dobrý den, madam. Dobrý den. Jsem zaměstnanec. Plovárny, musím provést hygienickou kontrolu. Jestli voda není závadná, kdybyste byla tak hodná a pustila mě do té vody. Samozřejmě. Já vás překročím. To už jako čistíte. Musím to vyzkoušet. Voda je dobrá. Ochutnejte. No, jako ksen, můžu teda? Můžete, je to trošku studený, ale jinak je to v pohodě. Naschle. Naschle. Slyším křik. Snad se netopí to půvabné malé děvče, co tu ještě před chvílí sedělo. Půjdu za ní. Dostanu se do vody. Jednoduchým skokem, přemetem, vzad a hopa! Teresko, drží tě, jsi to ty? Děkuju. Dole. Jsi v pořádku? Jsem v pořádku, dole byl nějaký uchyl. To není možné. Vyčkej, půjdu se na... Podrž mi plovat. Půjdu se na podívat. Já bych snad s tebou, ale já nemůžu, mě nepustí ten plovák. Pozor! Toho jsem tady ještě neviděl. Uhněte, třeba to dneska vyjde. Pozor! Kluci! Kluci! To je Ježíš!